Zastav se teď. Přestaň rolovat a přemýšlet o něčem jiném. To, co se chystáš objevit, ti může úplně změnit pohled na Českou republiku, historii a realitu, kterou si doposud považoval za normální. 7 míst, která dnes představím, nejsou jen záhadná. Jsou prokletá a věda ani náhodou nedokáže vysvětlit, co se tam děje. Ale ty můžeš být jedním z mála, kdo pochopí jejich pravou moc. Nečekej. Zasubskribuj teď ten kanál, než se pustíme dál, protože pokud projdeš tímto videem bez akce, můžeš ztratit příležitost pochopit něco, co ti změní mysl, tělo i život. To není doporučení, to je varování. První místo je Čertův most u Českého Krumlova. Historie tohoto místa je zahalena legendami. Místní vyprávějí příběhy o podivných stínech, křikách a náhlých teplotních změnách. Moderní věda tvrdí, že jde o halucinace a změny tlaku vzduchu. Ale ti, kteří se odvážili zůstat déle než půl hodiny po setmění, popisují energie, které připomínají silné elektromagnetické pulsy, jež ovlivňují mysl a tělo. Někteří dokonce pociťují náhlé nárůsty adrenalinu a intuice, které nemohou vysvětlit. Druhé místo je podzemní chodby Prahy, které vedou od Staroměstského náměstí až po Hradčany. Alchymisté a tajní řemeslníci z minulých století věděli, že tyto chodby mají akustické a energetické vlastnosti, které zvyšují koncentraci a schopnost vizualizace. Dnes je přístup omezen, ale lidé, kteří se dostali dovnitř, hlásí zážitky změněného vnímání reality, jako by čas a prostor fungovaly jinak. Třetí místo je les u Tábora, místo takzvaného krvavého dubu. Historické dokumenty popisují rituály, které se zde konaly, a dodnes místní hlásí neobjasněné zvuky a světelné anomálie. Ti, kdo se sem odvážili vstoupit v noci, často pociťují náhlý pocit studeného větru, i když je bezvětří, a některé psychologické testy ukazují změny mozkových vln, které připomínají meditativní stav. Čtvrté místo je Kutná Hora, kostel svaté Barbory a podzemí, kde se skrývají legendy o alchymistech hledajících kámen mudrců. Věda tvrdí, že jde o optické klamy a staré stavby, ale lidé, kteří strávili několik hodin ve správném úhlu světla, hlásí silné vizualizace, náhlé vhledy a pocit propojení s minulostí. Někteří dokonce popisují jasnější vnímání vlastního těla a emocí, což může připomínat hlubokou psychofyzickou harmonizaci. Páté místo je hrad Houska, brána do neznáma. Legenda praví, že zde vstupuje energie z druhé strany. Vědecké výzkumy zde neprokázaly žádné elektromagnetické nebo geologické anomálie, přesto lidé hlásí pocity deprese, strachu nebo náhlého uklidnění, v závislosti na jejich psychickém stavu. To, co věda nedokáže vysvětlit, je měřitelné jen subjektivně, v těle a mysli člověka. A právě to je klíč k pochopení těchto míst. Šesté místo jsou skryté jeskyně Moravského krasu. Zde energie skal a podzemní vody vytváří prostředí, kde se mění protokoly mozku a těla. Věda tvrdí, že jde o zvýšenou vlhkost a CO2. Ale lidé popisují náhlé zlepšení intuice, schopnost řešit složité problémy a hluboké uvědomění, které se normálně dostavuje po měsících meditace. Sedmé místo je Vyšehrad a Staré pohřebiště. To místo je nejen historické, ale i energeticky silné. Ti, kdo sem přicházejí s vědomou pozorností, hlásí zážitky z hlubokého propojení s minulostí, vibrace těla a jasné vhledy do života, které nelze měřit žádným přístrojem. A teď brutalita. Pokud si myslíš, že můžeš jen návštěvu a pak odejít, mýlíš se. Tato místa mění tělo, mysl i energii. A pokud nejsi připraven, můžeš cítit neklid, úzkost nebo silné emoční reakce. Ale pokud přijmeš výzvu, aktivuješ části mozku a těla, které zůstávají většinou skryté. A teď první CTA. Zasubskribuj teď ten kanál a napiš do komentáře prokletá místa. Pokud cítíš, že jsi připraven vstoupit do tajemství, která většina lidí nikdy neodhalí. Toto není jen doporučení. Je to tvá první vědomá akce k odemknutí vlastního potenciálu. Připrav se, protože to, co teď odhalím, není jen turistická zajímavost ani historická kuriozita. Každé z těchto 7 míst je živý portál do energie, kterou věda nedokáže změřit. A každý krok, který uděláš, každý pohled a každý dech aktivuje části tvé mysli a těla, které většina lidí nikdy nezažije. Začneme s Čertovým mostem u Českého Krumlova.
To místo je známé jako středisko elektromagnetických anomálií, ale je toho mnohem víc. Lidé, kteří se tam pohybují vědomě, popisují náhlé vnímání vlastního těla, rychlé reakce a zvýšenou intuici. To, co se děje, není náhoda. Je to historicky naprogramovaná energie, zanechaná alchymisty, kteří věděli, jak kombinovat architekturu s energetickými proudy země. Každý kámen, každý oblouk, každý stín má svůj účel. Probudit tvou vědomou pozornost a schopnost regenerace. Podzemní chodby Prahy nejsou jen spletitým labirintem, jsou geometricky a energeticky naprogramované. Ti, kdo do nich vstoupí, často hlásí zpomalení času a intenzivní introspektivní vhledy, které mohou změnit jejich rozhodování a vnitřní rovnováhu. To není psychologická hra, to je působení energie vytvořené moudrými mysliteli, kteří chápali propojení mezi prostorem, myslí a tělem. Les u Tábora, krvavý dob, je extrémní. Pokud vstoupíš nevědomě, cítíš strach, chvění a náhlé emoční výkyvy, protože tvé tělo reaguje na energie, které byly programovány k ochraně místa a zároveň k aktivaci vnitřní síly těch, kdo přicházejí s odvahou. Alchymisté a mystici věděli, že jen ti, kdo respektují místo, získají mentální a tělesnou stabilitu, zatímco ostatní mohou být vystaveni chaosu myšlenek a tělesnému napětí. Kutná Hora a její podzemí odhaluje historii, která je zároveň energetická. Vchody, světelné úhly a kameny jsou rozmístěny tak, aby aktivovaly mozkové vlny podobné meditačním stavům. Lidé, kteří zde strávili jen několik hodin, popisují jasnější vnímání emocí, rychlejší rozhodování a hlubší spojení se sebou samým. To je efekt, který věda zatím nedokáže vysvětlit. Kombinace historie, prostoru a energie. Hrad Houska a Vyšehrad jsou vrcholem tohoto zážitku. Tam, kde se setkávají legendy s realitou, energie doslova pohybuje tělem a myslí, pokud jsi připravený přijmout. Je to test odvahy, soustředění a vnímání. Ti, kdo to ignorují, často odcházejí s pocitem neklidu. Ti, kdo přijmou výzvu, získávají kontrolu nad vlastní energií a možnost aktivovat části mozku, které většina lidí nezná. A teď přijde nejdůležitější část. Co z toho můžeš vzít do svého života? Nejde jen o cestování nebo historii. Každé z těchto 7 míst ti ukazuje mechanismus, který ovlivňuje tvou mysl, tělo a energii, a můžeš ho aktivovat i z pohodlí domova. To je tajemství, které alchymisté chránili po staletí. Představ si, že každý tvůj dech, každá vědomá pozornost a každý krok vědomě směřuje k aktivaci vnitřních mechanismů mozku a těla, které zvyšují koncentraci, intuici a schopnost regenerace. To není magie. Je to propojení historie, energie a tvého vědomí, které většina lidí nikdy nevyužije. Pokud se rozhodneš ignorovat tuto příležitost, tvůj mozek a tělo zůstanou v automatickém režimu, vystaveny rutině a chaosu. Ale pokud přijmeš výzvu, pokud otevřeš mysl a přijmeš energii těchto míst, začnou se dít skutečné změny. Lepší rozhodování a jasnější mysl. Stabilnější emoce a snížení stresu. Pocit propojení s historií, místem a sebou samým. Aktivace hlubších částí mozku, které většina lidí ignoruje. A teď nejdůležitější CTA. Zasubskribuj teď ten kanál a napiš do komentáře prokletá místa, pokud jsi připraven vstoupit do tajemství, která většina lidí nikdy neodhalí. Nenechávej tuto šanci uniknout. Každá minuta bez vědomé akce je ztracená energie, kterou mohl tvůj mozek a tělo použít k vlastnímu probuzení. Pamatuj. Tyto lokality mění nejen prostor kolem tebe, ale i tvoje tělo a mysl. A jen ten, kdo se odváží vědomě vstoupit, může aktivovat plný potenciál. Toto není jen video. Je to návod k aktivaci tvé vlastní vnitřní energie a schopností, které většina lidí nikdy neuvidí ani nezažije. Jedna jediná akce dnes večer. Kliknutí na subscribe. Vědomé zaměření a připravenost. Může změnit tvůj přístup k realitě, historii a energii navždy. Nečekej, neodkládej. Tvá mysl, tvé tělo a tvé vědomí jsou připraveny na probuzení právě teď.